Ahoj děti, tak podíváme se na kterou stránku. Na stránku, kde nám Matýsek představuje nové číslo. No, co to je? Tady je myšlenková mapa, tak se podívám sem do toho měšce. 1, 2, 3, 4, 5. A to bude číslo 5, takže jsme na straně, která je nadepsaná 5 prázdný kruh a podíváme se pořádně na první cvičení. Vy přečtete zadání, prosím. Slyšel jsem, že jste přečetli povídej, vypravuj, nebo říkej a počítej. Tam jsme se asi shodli. No, takže budeme vypravovat tady o té myšlenkové mapě. Uprostřed myšlenkové mapy je číslo 5 a my počítáme 5 prstů. 1, 2, 3, 4, 5. A víme, jak se jmenují, tak to zkusíme. Tenhle palec, ukazovák, prostředník, prsteník a malíček. Výborně. 1, 2, 3, 4, 5. A víte, co to je za plody, na kterém stromě? No, jsou to. Kaštany, no a najdete je pod... Pod kaštanem, no, pod kaštanem ano, ale Jírovec se jmenuje ten strom. Tak, kolik nám ukazují tyto hodiny? Velká ručička ukazuje nahoru a malá přesně na pětku. Tak, bezvadně, na těchto hodinách je přesně 5 hodin. Díváme se na číselnou osu, 1, 2, 3, 4, 5, krychlí a vyznačená pětka, my už víme, že tady je jednička, dvojka, trojka, čtyřka a nyní přišla na řadu pětka. V měšci už jsme byli, jsou tady jedno koruny, 1, 2, 3, 4, 5 samozřejmě, no a listů 1, 2, 3, 4, také pět. Tak a co nám zbývá nyní? No zbývá nám jenom se podívat kolem sebe, no a počítat do pěti.